Česká televize uvádí. Desáté království. Část druhá. Jsem mrtvá, ale moje dílo ještě není dokonáno. Rod Sněžinských stále žije. Musíš mou práci dokončit. Ve zříceninách mého hradu najdeš zdroj mé síly. Zrcadla, která tě přenesou kamkoliv. Zrcadla, kterými kamkoliv nahlédneš. Zrcadla vzpomínek. Zrcadla zapomnění. Zrcadlo, kterým budeš vládnout světu. Moje síla se zase vrátila. A bude se smažit! A bude se smažit! Nepřibližuj se ke mně! Myslím to vážně! A bude se smažit! Poslechněte si tohle, dárek pro nejsilnějšího a nejúradnějšího trola. A tuhle vůně znám. Kůže! A vody! Možná vysoké. Horinky, a vypadá to na mou velikost. Hej, kůže! Jsou moje, je to dárek pro mě a ty to víš. Jsou moje. Ne, moje. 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 Hodíme si mincí, kdo je dostane. Ahoj. Záchrana je tady. Nepřibližuj se ke mně. Neboj se. Už nejsem takový jako dřív. Prodělal jsem zevrubnou léčbu. Pochopil jsem, že jídlo pro mě bylo jen náhražkou za lásku. Mám tady knihy, dokážu tě to. Prolomeň kruhu. Uzdrav se sám za 7 dní. Přestaň se obvinovat, prosím, a jak odnaučím dítě nočnímu pomočování. Tu jsem vzal omylem, ale mám je tady všechny. Jestli se přiblížíš ještě o kousek, budu ječet jako na lesi. Hmm, tak tomu se říká plané výhrušky. Hmm.
Nezlob se, že ti to říkám, ale mám pocit, že mi pořád ještě úplně nedůvěřuješ. Nevěřím ti ani slovo, chtěl jsi sežrat moji babičku. Ale ne. Jen jsem si tak hrál. Vlčkové se občas tváří, že jsou zlí. Nechtěl jsem jí doopravdy sníst, byla to moc tuhá krůta. Neublížil bych ani kuřeti. Ani máslo by mi v ústech nerostalo. No samozřejmě, že by roztálo, ale velice pomalu. Haf! Paf! Dal jsem ti své čestné velčí slovo, že se mě nemusíš bát. Jsi u mě bezpečnější než v prasečím chlívku. Počkej chvilku, vymyslím plán útěku. Jsme oba romantici, pohrdáme nebezpečím. Umíš dobře šplhat? Já jsem si krát spadl, než jsem vylezl nahoru. To jsou neuvěřitelné boty. Proměnili ho v neviditelného. Jo, já vím. Ano, on v nich byl neviditelný. Nesaj na ně, nebo je budeš chtít nosit stále. Balkon nebo chodba. To je, už tu běží. To by mě hrozně zajímalo, jak fungují. Ale působí, i když je jen držíš. Nech je radši na pokoji. Zkusíme chodbu. Ne! Balkon! Rychle! Někdo přichází! Promiň, kam to jdeš? Zpátky do vězení. Zpátky do vězení? To bych ti zrovna neradil. Ne, najdu otce a pak se vrátím rovnou domů. Tak dobře, dobře, dobře. Ale ne tudy. Veroniko, prosím tě, poslechni mě. Jestli nechceš do 5 minut umřít, pojď za mnou. Té cestě se musíme vyhnout. Musíme jít tudy. Ani za nic tam nevkročím. Statečný jeník. Jeník? Ano, jeník. První starosta Fazolková. Víš, když si tady býval velice bohatý kraj, ale pak všude vyrašili fazolové stonky a zamořili všecku půdu. Trolové dostali tuhle oblast za své království a proto tolik nenávidí prince Václava. On má krásné úrodné království a oni tenhle neplodný úhol. Veroniko? Veroniko? Verunko? Veroniko! Veroniko, Veroniko, prosím tě, slib mi, že si neobiješ ty kouzelné boty! Veroniko! Veroniko! Pitomci! Hlupáci! Nemůžu vás nechat ani minutu samotný! Děláte ostru svým matkám! Ne, tati, ne, my za to nemůžeme. Vážně ne, přerskila nás tou kouzelnou krabicí s botami. No. Srdečně zdravý vlk. Veroniko. Vím, že si myslíš, že jsi v těch botách v bezpečí, ale nic není dál od pravdy. Všechno, co patří trolům, je zlé a nebezpečné. Ach, Veroniko. Kde pak jsi? Ještě se nestačili dobit, víš?
Bez pořádné přestávky dlouho nevydrží, to je známá vada těchto bot a není jediná. Ne! Au! Ne! Ne, já ti je nedám, jdi pryč! Co mi nedáš? Ty boty! Jsou moje! Když se jich nezbavíš teď, tak se jich nezbavíš už nikdy! Máš pravdu. Ne, já je nechci, cítila jsem se v nich tak divně. Cítila jsem se tak mocná, když jsem byla neviditelná. Je to úžasné! Fantastické! Jak jsi poznal, kde jsem? Cítil jsem tě. Pojď za mnou. Dnes už zbylo sotva 70 fazolových stonků, ale mnohé z nich už nejsou obydlené, nejsou v provozu. Obři pijí tolik, že stonky nemají čas regenerovat. Můžu se tě na něco zeptat? Ano, jistě. Myslíš, že jsem sexy? Chlapa jako si, ty bych se asi měla bát. Ach, Veroniko. Hrozně rád bych věřil tomu, co mi teď říkáš, ale bojím se, že s tebe mluví ty boty. Řekneš cokoliv, jiná by si je mohla obout. Vrať mi je. No tak dej mi je. Ach ne. Ach, nezlob se, to je divné. Nevím, co to do mě vyjelo. Ty boty v člověku probouzejí ty nejdivnější věci. Ano. Všechno, co potlačuješ. Já v sobě nic nepotlačuju. Co to je? Trolové. Našli nás. Sakra, jsme v pěkný kaši. Mají psi. Vyšenichají nás. Utíkej, utíkej. Kudy? Psi zachytili stopu. Musí být blízko. Už je cítí. Sem, sem. Nenechte je zase utéct. Ne, tati. Pauzezi, facem. Fešule, máš kouzelný houby? Ne, ale mám trochu trpasličího mechu, ale to je kvalita, podívej. Jo. Když jsem si posledně šlehla, ještě 3 dny jsem viděla víly. Jo, mňam, uvel nám joint. Jo, jasně. Tahle noc bude dlouhá. Jo. Jo, to víš, jo. Tak. Jo. Moužezi, prvlo, pešule, kde jste? Už jdeme, tati! Pach fazolových stonků psi odradí. To mi povídej. Zůstaneme tady, než přejdou. Hm? Jak ses do toho všeho vlastně zapletl? Neměl jsem na vybranou. Ty jsi byl v tom vězení, že? Co jsi provedl? Nic vážného, vystrašil jsem jen pár ovcí, nic víc. Zavřít vlka do malé vězenské kopky, kde nemůže dělat nic jiného, než koukat na nebe skrz mříže, to je nelidské. Neměla bych si je zase vzít? Co? No já, jenže ty boty už jsou asi nabitý. Ne. A tak... Co je to? Můj ocas. Tvůj ocas? Cože? V téhle měsíční fázi není moc velký. Taková malá oháňka. Ty máš ocas? No a co? Ty máš šťavnatá ňadra a taky se na tím nepozastavuju. Chceš si na něj sáhnout? Ne. Je to úplně obyčejný ocas. Když je tak obyčejný, proč ho pořád schováváš? Jestli jsi z toho ještě nevšimla, lidi nemají rádi vlky. No tak pohled si ho. Nekousne tě. Co je? Po srsti, ne proti srsti.
Ztrácejí se tady klíče, ztrácejí se tady trolové a vlci a královny. Co se to u všech rohatých děje s tímhletím vězením? Pane, když jsme prohledávali vězení, zjistili jsme, že v době, kdy uprchla královna, někdo otevřel dveře do sklepení. Sklepení? Řekl sklepení? Možná, že uprchla tamtudy. Co tam dole je? Jen staré krámy, pane. Leží tam už stovky let ještě z dob, než byl hrad přestavěn na vězení. Zatřeba. Vezměte si směnu z prádelny a dejte vězení vyklidit od sklepů až po střechu. Padejte. Ach ne. Je tam zrcadlo do jiného světa. Připíšu Antonína do směny v prádelně. Dávejte dobrý pozor. Vynesete odsud všechno haraburdí. Udělejte řetěz a všechno naházejte do lodi, která kotví tamhle dole. Promiňte. Co je? Jsem od té lodi moc daleko. Bojím se, že některý křehčí předměty rozbiju. Poslouchej, levej, kde si myslíš, že jsi? Na pyžamovém večírku královny byl? Ano, ale... Olejvete, žtělej! Dupity! Dupity! Tady je to! Ach, bože, doufám, že se mu nic nestalo. Umí se o sebe postarat sám, ne? Snad se do ničeho nenamočí, když ho nechám den samotného. Hmm. Ne? No, jak znám tvého otce, tak o tom pochybuju. Zrcadlo čaruj. Levej! Co to tady u všech rohatých vyvádíš? Nefunguje. Tak podívej, levej, ty vězenský princátko, hoď to zrcadlo do lodi okamžitě. Ne, bojím se, že se rozbije. Jestli nesplníš můj rozkaz, hodím tě do této řeky. A protože jsi na jednom řetězu se svými kamarády, i oni se bídně utopí s tebou. Tak dobře. Počkej tady, obuju si kouzelné boty a proniknu do vězení. To teda ne, ty už se nevrátíš, chceš je pro sebe. Ne, nechci. Chceš? Ano, chci, ale bojuju s tím, na rozdíl od tebe. Mám nápad. Jaký? Obuju si je a ty se mě budeš držet. Když se mě budeš dotýkat, budeme neviditelní oba. Ne! Obuju si je já. A ty? Zachytíš mě. Už si těm botám beznadějně propadla a já do toho nemám daleko. Sakra! Teď ho musíme zabít. Tunel! Už ho kopáme 31 let.
Prosím vás, vezměte mě sebou, prosím, přísahám, že mi můžete věřit. Něco vám řeknu, mám doma na kazetě u těch Alcatrazů, jak na to. Měli bychom ho uškrtit. Ne. Já mu věřím. Díky. Dal bych ti svoje hodinky, ale už je nemám. Deset měsíců za drzost, co udělají s tátou? Tvůj otec bude asi na bloku E, tam obvykle dávají nové vězně, pojďme tam. Zabil štěně? A co chudák princ? Slyšíš to? Slyšíš to? To bude on, to je princ. Ne, Veroniko, co to děláš? Nemůžeme ho vzít sebou. Vysál bys moc všechnu sílu a viděli by nás, Veroniko! Zatraceně. Hej, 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 kluci, počkejte. Počkejte. Promiň, Toníku, ale každý si musí pomoct sám. No dobře, tak leste, rychle, rychle. Myslím, že nás vede k tátově celé. Tady je to. Tati? Tati, jsi tady? Boty jsou vybité. Já ti říkám, že se to stane. Podívej se. No ne, tvůj otec nezahálí, to se musí nechat. Se mnou? Skřeti putují nejrychleji sami. Tando, jsi to ty? Kdo je to? To jsem já, vlk, dal jsem ti přece kouzelný bod dračího lejna. Hele, víš co, drž se ode mě dál. Jsme v tunelu spolu, jak to mám udělat? Už jsem skoro venku, ale uvázl jsem, postrč mě. Tak jo. Tak pojď. Není ti nic? Och, tati, ano, musíme se vrátit dovnitř pro zrcadlo. Co? Ne. Hodil jsem ho do lodi, musí být někde tady na řece. Která je to? No byla tady, hned tady. Kde? Asi je kousek dál. Kde? Ne, byla přímo tady. Kde? Podívejte se, vzali si ji, žalutý ukradl. Ach ne, má naše zrcadlo. Zrcadlo, probuď se ze spánku.
Přivolej sem Hruliše, krále trolů. Tany, nastartuj to! Já se snažím! Vidíte je? Dáme svou! Nenechte je utéct! A kruci! To nebudou rybáři! To si říkáte moje děti? Jste ti nejneschopnější? Bolí tě něco, tati? Co je ti? Co je mu? Zrcadlo. Musím najít zrcadlo. Ven! Ven! Všichni ven! Jsem ráda, že ses dostavil. Udělej to ještě jednou a zabiju tě. Tak? Tak co? Mají pro mě tvé děti toho psa? Ještě ne. Překvapujete mě, vaše veličenstvo. Jak mohl uniknout těm vašim ničemným dětem? Takhle se mnou nemluv. Musíte ho chytit. Pošli za ním svoje děti. A co ještě děláš v tom království? Okamžitě se vrať do svého paláce a čekej na moje rozkazy. Ty mě nemáš co poroučet! Řekla bys, že hladovíš po lásce, ale tvým osudem je být odmítána? Jsem spokojená s tím, co mám, díky. Vážně? Ne! Proč jsi to udělal? Musel jsem pro tvoje vlastní dobro! Zahodil jsi moje boty! Už jsi představovala, jak si je večer obuješ, že? Ano, samozřejmě! Jak to víš? Kouzla jsou velmi příjemná věc, ale člověk jim lehce propadne. Ale jak to, že ty je nechceš? Jak to, že ty jim odoláš a já ne? Protože ty hrozně toužíš být neviditelná. Antoníne, já věděl, že jsi můj věrný sluha a že mě neopustíš. Určitě bys za mne klidně obětoval i vlastní život. Ale nevím, jestli jsi ochotný složit mi přísahu věrnost. Svedl nás dohromady osud, to je jasné. Mým osudem je vládnout čtvrtému království. A jaký je tvůj osud? I člověk tak nízký a bezvýznamný jako jsi ty, může se hrát v životě důležitou roli. Budeš plnit všechno moje přání a rozmarit, dokud budu v téhle psí kůži. Co to bylo? Nic. Ryba. Nevím. Okamžitě odejděte. Trolům je bez řádného povolení vstup do čtvrtého království zakázán. To je hrubé porušení smlouvy devíti království. Drž hubu, blbe. Jestli okamžitě neodejdete, oznámím to neprodleně princi Václavovi a ten na vás pošle vojsko. Ano.
Vyhlašuji válku čtvrtému království. A vyzývám prince Václava, aby se mi do 7 dnů postavil tváří v tvář. Nebo prohlásím jeho království za své. Budíček! Vstávat! Ve čtvrtém království je krásný nový den. Vyspala ses dobře, Veroniko? Ani ne. Usnula jsem teprve před hodinou. Jaj, měla jsi přijet za mnou na palubu spásenou pod hvězdami, bylo to nádherné. Po ránu vypadáš báječně, sluna ze předu a ze zadu, to je sen. Hej, hej, hej. Co je? Takhle se na moji dceru nedívej. Vypadal jsem takhle, Tony? Nemůžu si pomoct? To je to zvíře ve mně. Hlavně se k ní moc nepřibližu, víš, že už jsi byl trestaný. Jak se k ní nemám přibližovat, jsme na maličké lodi. Můžu do ní zcela náhodně vrazit každou chvíli. Hele, přestaňte o mě mluvit, když u toho nejsem. Komorníku, potřebuju jít na palubu. Přines kyblík a lopatu. Tak hele, nejsem žádný tvůj komorník a jestli si myslíš, že... Au! Hucina! Sakra. Co je to? No tohle. Ústa hromu. To je ale ryba. Zlatá rybka ze Zlaté řeky. Myslíš, že je kouzelná? Pro pána Zlatého, ano. To je ta slavná rybka. Kdo si na ní sáhne, dokáže proměnit ve zlato všechno, čeho se dotkne. A co je tohle? Pozor! Rozbijte sklo pouze v případě krajní finanční nouze. Podívejte se na to. Podívejte se. Vlož mi prst do huby a obrať se tváří k jihu. Dotkni se, čeho chceš, a nebudeš věřit svým očím. Všechno, čeho se dotkneš, se kouzlem promění v třpitivé zlato. Opravdu se všechno promění ve zlato. Naprosto jistě. Ale nemusíme proměnit všechno ve zlato, že? Já vím, ale zlato je zlato, ne? Ale pomysli na toho, co mu patřila tahle loď. Jistě není na hlavu padlé, ať teď si žije někde ve čtvrtém království, v luxusním domě, s hromadou zlata a všechno, po čem jeho srdce touží. Nepokoušej štěstí, Tondo. Nech to být. Jo, jasně, já vím. Nepokoušej štěstí. Tady hraješ. Máme spolu úmluvu. Dostaneš ode mě polovinu Václavova království za to, že mi budeš pomáhat. Od té doby, co jsem ti pomohl z vězení, jsem neviděl ještě ani pětník. Je důležité, aby korunovace proběhla přesně podle mého plánu. Když zůstaneš v tom království, tak všechno zničíš. A nevyhnutelně dojde ke krizi. Co je to krize? Přikazuji ti, opust Fazolkov. A vrať se do svého království, jinak všechno zničíš. Možná ano, možná ne. Mimochodem, jak si vedou moje děti? Jejich intelekt a statečnost mi doslova berou dech. Já. Dávej na ně dobrý pozor, chci je dostat zpátky, dcere. Když budete mít trpělivost, veličenstvo, předložím vám království na stříbrné míse. Ale já mám hlad teď. Hlupáku! Zrcadlo, řekni mi, proč ještě nemáš Václava? Je s nějakými lidmi, ale nevidím je. A s kým? S Václavem cestují psi. Jeden z nich s ním umí mluvit a druhý ti může ublížit. Plaví se po řece k nám, nevědomky. Ukaž mi je. Nemůže. Je s nimi vlk. Zpracuj ho. Přiměj ho, aby mi všechno řekl. Jak
Bratři Gibové. Já nech to a vesloj ty. Žubou, žezi, vesloj se mi domlou. Vydrž hubu, mrmlo. Fuj, ou žezi, nejes ty vši. Já je nejím, jen si je nechávám rozplynout po jazyk. Přestaňte, cata, pořádně zaber, fešule, rychlej. Tak ať je nežere. A podívejte se, co to je. Kniha. Ženy milují muže. Kteří nenávidí ženy. Jo, to je ano. To je... Vlku, uděláš něco k večeři nebo ne? Ano, jo. Jen zase trochu zkrášlím pro Veroniku. Zdravím tě, Vlku. Jdi pryč, dej mi pokoj. Slíbil jsi mi poslušnost. Ne. Ano, ovládám tě. Ne. Proč nevidím tvoje společníky? Co je to za kouzlo? Jaké kouzlo? Tak budeme jíst nebo ne? Ne, s nikým jsem nemluvil, připravoval jsem večeři. Tak kde jí máš? To má být tohle. A všechno, čeho se dotkneš, se kouzlem promění v třpitivé zlato. Se bohatství. Nestalo se ti nic, slyšela jsem nějaký zvuk? Já jsem jen tady trochu uklízel a čistě náhodou jsem rozbil sklo. Strčil jsi prsté rybě do huby? A ne, ne, vlastně ano. Nemusíš se bát, jsme bohatí, jsme naše vlastní banka. Mohl bych proměnit celou tuhle loď ve zlato. Ano, a loď by se potopila a my všichni sníže. Máš pravdu, no dobře, počkám s tím, až najdu tu pravou věc. Až budeme mít obrovskou hroudu zlata, tak mi budeš děkovat. Budeš mi děkovat, ano. Kostičky. Čelisti, šťavnaté chrupavky. Musím najít kosti. Moje paní mi žádné nedá. Ukradnu nějaké kosti, schovám si je pod prostěradlo a budu je ohryzávat, až usnu. Thank you.
Musím najít kosti. Staň. Postav se pořádně. Bojím se. Čeho? Že upadnu. To je výška. Nemůžu být na čtyřech. Víš, kdo jsi? Dáš mi suchar? Nejsi pes. Jsi princ Václav. Jsi vládce čtvrtého království. Princ Václav má rád suchar. Obleč se. Musíš se toho moc naučit. Aby ses mohl stát králem, musíš ukázat, že jsi odvážný, věrný a inteligentní. Těžký úkol. Ach ne. Co se děje? Nic. Jen divné tušení. Hej, hej! To je žaludová loď! Hej, hej! Je uvázaná tamhle u břehu. Podívej, sleduj můj prst, tamhle je. Tamhle. Antoníne, děje se něco velice podivného. Mám pocit, že nejsem jeden, ale dva lidé současně. Cože? Musím se vrátit do toho hradu. Co do jakého hradu? To není hrad, to je zřícenina. Co tam? Musíme na žaludovou loď? Ne, jsem si jistý, že je tam moje lidské tělo. Počkej! Hej! Hej! No, ne, tam ne. Princi, vrať se! Co je to s ním? Princi! Za ním přece nemůžeme. A... najdeme žaluda a získáme zpátky zrcadlo. Dobrý nápad. Nech ho být. Ale... Rychleji, vesluj! Rychleji to nejde, krvácej mi dlaně. Krvácej mu dlaně. Netrni si nohou. A ty si trni. Nechte toho, držte huby. Ticho, podívejte. Tamhle ta zřícenina. Musíme podat zprávu královně. To je výborný nápad. Obrať to ke břehu. Žalud tu byl celý ráno. Odešel před půl hodinou. Se vším, co bylo v lodi? Jo. Kdy se vrátí? Nevrátí. Vyměnil tuhle krásnou loď za mýho koně a káru. Pořádně jsem na tom vydělal. Kudy odjel? Říkal, že pojede cestou přes les. Když si pospíšíte, ještě ho dohoníte. O, dobrý nápad. Rychle. Ne, počkej, a co princ? Utekl, on si poradí sám. Krvácí mi srdce, ale musíme najít zrcadlo. Tondo sám si říkal, že ten pes je na obtíž. Ano, já vím, ale já... Podívej se. Je mi trochu divný ho tady nechat, určitě ale... neutekl bez důvodu. Přijdeš o zrcadlo. Tati, myslím, že... Já vím, ne, počkej, podívejte se. Tati! 15 minut, ano? 15 minut! Musíš se toho moc naučit. Jsi princ Václav, jsi vládce čtvrtého království. Mám strašný hlad. Kde je moje miska? Dostaneš výborné jídlo. Až se naučíš používat. Bydličku. A nůž. Do té doby budeš ohladu. Co si přejete k pití, vaše veličenstvo? Misku vody? Ne, sklenici vody. Princ přece nikdy nepije z misky. Sklenici vody, prosím. Přejete si ještě něco? Můj chlupatý míček. Ne, míček ke stolu nepatří. Veličenstvo, vrátili se vaši trolové. Uč se používat vidličku a nůž. Za 10 minut se vrátím a vyzkouším tě. Vidlička, nůž. Thank you.
jsem si jistý, jsem tady. To musím být já. Cítím se. To jsem já. Já jsem ty. To jsem já. Takže ty? Jsem já. Zdravím se. Ano, ano. Hodnej pejsek. Hodnej pejsek. Čtyři nohy, prosím. Když se natáhneš a dotkneš se mě, vrátíme se oba do své podoby. No tak, ty hlupý pse, natáhni ruku. Kluci, jak tobě nedosáhnu. Počkej tady. Ty mě neslyšíš, ale dojdu pro pomoc. Neboj se, za chvilku jsem zpátky. Nikam nechoď! Kde je princ Václav? Tak, ano, princ Václav. Měli jste mi ho přece přivést. Vznešený úkol pro každého trola. Tak kde je? Hlupáši! Mluvila jsem se svým zrcadlem. Princ Václav je na blízku. Možná je ve městě u řeky. Aj, to by byla klinka. Najděte ho! Jestli se vrátíte bez toho psa, přinutím vás, abyste jeden druhému sežrali srdce. Morna elfy. Dopadlo to celkem dobře, ne? Nebylo to špatný. Princi. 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 Antoníne! Princi! Našel jsem se! Pozor! Pozor! To jen pesmi, zdobělci! Tondo! Tati! Tondo! Toníku! Hej! Tati, díky bohu, že ti neublížili. Našel jsi prince? Nestalo se ti nic? Porazil jsem troly! Výborně! To je dobrá zpráva. Ano. Máš taky nějakou špatnou? Myslíte, že ten lodník má dláto? Tati, jaká je ta špatná zpráva? No, víte. Myslím, že ho od nich lehce oddělí. Lovče. Volala jste mě, má paní. Ani vlk, ani trolové toho psa ještě nechytili. Někdo mě zkouší. Proti vám jsou bezmocní. Proč je nevidím ve svých zrcadlech? Něco mi zakaluje zrak. Jsou blízko. Už nejsou na řece. Chystají se do tvého lesa. Já si je najdu. Lovci nic neunikne. Nikdy. Všechny mé životní kroky směřují jen k nejvyšším štěstí a naplnění. Každým dnem se stávám lepším a lepším člověkem. Citlivě vnímám přání žen. Já naslouchám svým citům a žiju v jednotě sám se sebou. A... ano. Jsem úplně klidný a vyrovnaný a plně ovládám všechny své půdy a... Tondo!
Pálí se tě slanina! Cvičím to až sem! Slanina. Je mi hrozně. Podívej se na něj. Jen se zo náhodou dotknul tím svým kouzelným zlatým prstem, Tondo. To se dalo čekat. Zabil jsem ho. Však ono se to zase nějak spraví. Nedělal bych si s tím starosti. Myslíš? Neříkáš to jen tak. Obávám se, že to říkám jen tak. Cože? Dívej se, vyzkoušíme si, jestli něco vnímá. Princi? Princi? No tak, přines, přines. To není k smíchu. Třeba bude, když v tom vytrváme. Jak to, že tu ještě sedíte? Řekla jsem vám, abyste se zbalili. Připravujeme se, Dviče. Připravujeme se, Dviče. Zrcadlo se nám čím dál tím víc vzdaluje. Když ztratíme jeho stopu, nikdy se domů nedostaneme. Pojďte. Sakra, ale Veroniko, ke snídaně slanina. A po ránu můj nos nic tak nepolechtá jako vůně slaniny. Malá silátka pochodují sem a tam zakroucené ocásky se jim natřásají. Slanina syčí na železné pánvi. Podlej, opeč, upeč, ukousni, žvíkej, hryzej, trhej, polikej, hltej, spi se, otáči a ještě dvě kuřata, mám hlad jako vlk. Dojíme to cestou. Počkej, počkej, Veroniko! Veroniko, stůj! Veroniko! Stůj, Veroniko! Co vidíš? Samé stromy. Oh, ne, nevidíš nic. Podívej se na všechno, co se tady v noci stalo zatímco jsi spala. A co třeba? Vidíš tu mítinu? Ano. Kolem půlnoci přes ní přeběhl jezevec. O 2 hodiny později chtěla projít liška, ale polekala se nás a zase zmizela mezi stromy. O 30 minut později se tady objevila další liška. Tentokrát lišák, mladý a roztoužený. Zřejmě našel svou lištičku, protože jsme ho už neviděli zpátky. Tak tady, vidíš tam? Vidíš ten pošlapaný podrost? Tady hlučně a roztouženě čenichal divoký kamec. Divím se, že tě nevzbudil. A tady přímo před tebou, vidíš? To je stopa krtka. A tamhle stál jelen slaní a pozorovali se mnou východ slunce. A ještě jsem se nezmínil o králících, kteří tady měli noční slavnost. A o lasičkách, o bažantech a o té sově taky. A ty jsi nic neviděla? Já se polepším. Tomu pevně věřím. Můžeme jít? Tondo. Jsem chudá stará žena, dejte mi něco k jídlu. Nezlob se, ale nám už bylo jen posledních 6 sendvičů se slaninou. Dobrý muži. Já dávám jen registrovaný charitě. Mladá dáma. Ano? Dejte mi něco k jídlu, prosím. Dám vám, co mám. Proč, Veroniko? Ty máš tak měkký srdce. Je měkoučka. Hej. Že jsi se nade mnou slitovala, mám pro vás všechny ponaučení. Vezmi si tenhle klacík. Zlom ho. A teď tenhle. Dej všechny 3 k sobě a teď je zkus zlomit. Nejde to? To je moje ponaučení. Dobrá rada. Dobrý. To bylo tak za 1 sendvič. Když jsou žáci připraveni, učitel se objeví. Nechodila jste do naší školy? Promiňte, paní, neprojel tudy trpaslík na vozíku? Už za svítání. Vydal se přes les po hlavní cestě, ale to vy nesmíte. Vy z ní musíte sejít. Počkat! Ta cesta je jediné bezpečné místo široko daleko. Pro vás ne. Někdo vás pronásleduje. Mají v úmyslu vás zabít. No ne. Počkat, kdo má v úmyslu nás zabít? V tomhle lese vládne jistý člověk. Lovec. Slyšel jsem, že slouží královně. Ale určitě nečeká, že bychom opustili hlavní cestu a pustili se do lesa. Proč ne? Do začarovaného lesa by se pustil jen a jen hlupák. Tak to nedělejme. Dobře, od této chvíle vás povedu já. Kam šlápnu, šlápnete i vy. Počkej, já...
Slyšíte to, vidí, nebo se mi to jen zdá? Ano, slyším. Tady uslyšíte spoustu divných zvuků, je to začarovaný les. Ne. Strašidelné místo. Víš jistě, že jdeme správně? Jistě, že jdu po Čechu. Kdo je ten lovec? Děti, přece nemůžeme jít celou noc. Ale můžeme. Slyšeli jste to? Cikáni. Co uděláme teď? Dobrý večer. Připojte se k nám. Jsou to pytláci. Když nás budou chtít zabít, tak nás zabijí. Neodmítejte nic, co vám nabídnou. Ale nic nejeste, dokud neuvidíte, že to okusili oni. Jako večeři v domě tvé babičky. Měli bychom se posadit. Ježka už jsem dlouho nejedl. Teď zahraj ty, cizinče. Je mi líto, ale nehraju na housle. Tak nám zaspívej. Zpívat taky neumím. Toniku, zpívej. Přece neurazíš naše hostitele. Ale já neznám žádnou písničku. Naše pohostinství ti nestojí ani za písničku? Nebudu zpívat, neumím to. Jistě. Stopnul mě nějaký kluk na jihu a já ho vzal. Dal mu teplý jídlo, mě bylo 16, jemu tak 21. Cikáni, tuláci a zloději, tak nám v ženským městě říkají. Cikáni, tuláci a zloději, každou noc nám přijdou a peníze nám daj. Dobrý. Pusť mě na svobodu. Pusť nás na svobodu. Prosím tě, pusť nás. Drží nás tady v zajetí. Kouzelní ptáci. Zácní, těžko se chytají. Jen cikáni vědí, jak je chytit. Malé oběti. Rozumíš, děvenko? Jsme v zajetí. Co s nimi udělají? Zlámou jim křídla a prodají je bohatým lidem. Ne, to ne. To je strašné. Někteří lidé je jedí. Myslí si, že do nich přejde jejich kouzlo. Ne, nedovol to. To je strašné. Mám 6 malých dětiček. Čekají, že je nakrmím. Beze mě umřou hlady. To je hrozné. Beru nám svobodu. Prosím tě, pusť nás na svobodu. To je pravé zlato? Co? Ach, ne, prosím vás, ne, to je pozlátko, koupil jsem 2, dám si je k vjezdu do zahrady.
Připravte stůl. Vidím velké bohatství. Jo, jako tady? Prochází tvým tělem. A to byl ten Bob. A co budoucnost? Tady je blázen. Aha, a tahle karta, co je to za karta? To je bláznův přítel, Hňup. Hňup? A tady je s ním Kašpar. A vesnický blb. Ne, já radši půjdu. Budu věštit vám. Ne, díky. Někdo ti moc ublížil. Hodně toho v sobě tajíš. Chci pramen tvých vlasů. Máš slavný osud, který se táhne hluboko do minulosti. Jsem jen prostá servírka, nic tak slavného to nebude. Neodpustila si matce, že tě opustila. Jak už jsem říkala, nemám zájem nechat si věštit budoucnost. Lásku a milování, svatbu a děti. A jak dlouho bude trvat, než moje vytoužená řekne své ano a tak dále? Vidím smrt. No. Mladá dívka je mrtvá, roztrhaná na kusy. Ne. Ach ne. Já si spíš představuju tak tři dcery a dva syny. Vidím hořící hranici. No. Ty na ní budeš upálen. Ne, ne. Nejsi tím, čím se zdáš. Jsi vlk. Váš vnuk taky. Zůstaňte v noci s námi. V nebezpečném lese musí být přátelé pospolu. Veroniko! Pusti na svobodu! Co to kluci dělá? Pusti na svobodu! Veroniko!
Veroniko! Ne, ne, ne! Pojď! Pryč, jistěj, pryč, pryč! Tak rychle, rychle! Zajmí Veroniko! Mi. Rychle! Veroniko! Veroniko! Pojď! Já to nechápu. Ta babizna ji odvolala. Měli jsme z pekla štěstí. Čím dřív budeme z toho lesa venku, tím líp. Pomoz mi postavit prince na cestu. Nezakopeme ho, můžeme se pro něj kdykoliv vrátit. Já ho neopustím. Dostal jsem ho do téhle brýny, tak mu z ní pomůžu. Rád bych věděl, proč to tak lehce vzdali. To není Sikánům podobné. Prodlužujte se, vyňte se, rosťte, plyňte jako řeka, vyňte se, kruťte se, houstněte. Čím budete delší, tím bude ona slabší, ať sténá a pláče a křičí, ať přeje si, by zemřela radši. Všichni pytláci budou z rozkazu lovce zastřeleni. Je tady! Je tady! Je tamhle! Něco se tam pohnulo! Na co se díváš? Tvoje vlasy vypadají nějak jinak. A ano, včera jsem byla u kadeřníka. Ne, to ne. Nějak ti vyrostly. Vyrostly? Opravdu. Proboha, opravdu jsou delší. To je divné. Co se to děje? To cikáni mají kadeř tvých vlasů. Cikáni tě očarovali. Očarovali? Jak to myslíš očarovali? Co mám dělat? Spleť si je. Au! Přestaň to tahá! Promiň, není to tak snadné. Máš roztřepené konečky.
Jak už je má dlouhý? Ani se neptej. Kam jdeme? Počkat! Prostý, nemůže mít dál, musíme se někam schovat! Ale kde najdeme uprostřed hlubokého lesa tři střeši? To já nevím! Kruci, podívejte! Rychle! Je tu někdo? Je to dobré, tady už dlouho nikdo nebyl. Hej, pojďte sem, podívejte se na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Myslíš si to samý? To je Sněhurčina chaloupka. Pro páníčka, to je dům 7 trpaslíků. Tak dlouho o něm nikdo neslyšel. To jsou maličké postýlky. Je to slavná kapitola našich dějin. Škoda, že je z prince kus zlata. Tohle je chaloupka jeho babičky. Krucinál! Neměli bychom rozdělávat oheň, když nás někdo pronásleduje. Mně je to jedno, nepůjdu spát s mokrými vlasy. Víte, na co jsem nikdy nepomyslel? Co se stalo se Sněhurkou po svatbě s princem? Stala se slavnou královnou. Jednou z pěti žen, které změnily naši historii. Pět žen? Sněhurka, Popelka, Červená Karkulka, Maruška a Rapuncela. Těch pět žen založilo prvních pět království. Dalo všem zemím mír. Ale všechny už zemřeli. Někteří lidé tvrdí, že Popelka ještě žije. Ale už 40 let ji nikdo neviděl. Teď už by jí bylo skoro 200 let. Dny šťastných pohádkových konců jsou pryč. Teď žijeme v době temna. Říkal tomu chlapci v cikánském táboře. Jen takové vlčí řeči. Vlčí řeči. Nemusel jsem mu vůbec nic říkat. Stačilo, že jsem byl s ním. Nikdy ještě neviděl jiného vlka, bál se. Kdo je jiný než ostatní, je odsouzený k osamělosti. To jistě víš. Kde je tvoje máma? Nemám zdání. Odešla od nás, když mi bylo 7. To muselo být smutné žít od malička bez ní. Ani ne. Přemýšlím o ní jen zřídka. Nikdy vlastně do mého života nepatřila. Co se stalo? No, prostě odešla. Neudělal bys to taky, kdyby jsi vzal mého otce? Byli naprosto rozdílní. Moji babičku znáš, matka jí byla hodně podobná. Bylo to naprosto nevhodné spojení. Ale co? To už je dávno. Víš, kde je teď? Nemám tušení. A je mi to úplně jedno. Nezajímá tě, jaká teď asi je? Mohla se mi aspoň ozvat, ale neudělala to. Když mě nechce, tak proč bych zbytečně plýtvala energii a myslela na ní? Jaké aha? Jen aha. Nic víc. To je jen takový nic neznamenající povzbudivý zvuk. Naslouchej a nekomentuj, jak praví moje moudré knihy. Vem se! Musíš udělat ze svého života něco velkolepého. Vážně? A proč? Protože tě život tak ublížil. Prostě se rozešli nic víc.
Tam u vás se nic takového nestává? Jistě, že ne. Buď žijeme šťastně až na věky, nebo nás zabije nějaké strašné kouzlo. Ty nikomu nevěříš. Nevěřím tobě. Jo. Tak se sice vyhneš zklamání, ale vyhneš se i lásce. Boha. Bože můj! Co je? Co je? No pánička, sakra! To jsou moje vlasy! Co budeme dělat? Tondo! Tondo! Veroniko! Rostou nahoru po schodech! To je k ničemu. Nic je nepřestřihne. Co když porostou pořád dál a dál? Umřu na dlouhé vlasy! Podívej! Nezoufej. Zachránila jsi mi život. A já ti řeknu, jak se těch vlasů zbavíš. Ptáčku! Tohle se žije dřevorubec a ten má kouzelnou sekeru, která přetne všechno. Tou přesekne tvoje vlasy. A kletba bude zlomena. Dobrá, rychle, než bude pro Veroniku pozdě. Jo, ano. Jo, ta jablka vypadají pěkně. Ne, Tondo! Co to děláš? Nejes to jablko, ha? Hej, proč pak ne? Proč ne? Nezapomínej, kde jsi. Sněhurčina chaloupka. No a? Ta jabloň nejspíš vyrostla z jadérek jablka, které Sněhurku otrávilo. Fuj, v tomhle lese se nedá ničemu věřit. Pomoz mi, musíme si pospíšit, jinak to zrcadlo nikdy nenajdeme. Já vezmu psa. Nezakopni o ty vlasy. Děláš si legraci, pořád se do nich zamotávám. Já jsem ti je nepřičaroval. Něco cítím. Co? To je určitě pachlovce, je blízko, musíme si pospíšit. Prosím tě, já už rychleji jít nemůžu. Veroniko, takhle nás dohoní nejdýl za hodinu. No dobře, dobře, ale co uděláme? Schovám vás. Lovec umí výborně sledovat stopu, ale nemá čich jako zvíře. Svedu ho z vaší stopy, odvedu ho od vás velkým obloukem a zítra se pro vás vrátím. Bože? Pospěšte si, začneme s princem. Zítra? Prima, prima. Líb už to neumím. Leží se vám dobře? Tak, ne, ne, tak. A hlavně nedýchat. Nedýchám. Nesmíte dýchat, dokud se nevrátím. Rozumíte? Tak, ano, dobře, tak. Jo. Thank you.
Veroniko! Vyskoč, vyskoč! Utíkej, utíkej! Rychle za mnou, za mnou! Utíkej, utíkej! Veroniko! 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 Au! To bolí! Pust! Pust mě! Okamžitě mě pust! Au! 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 Co se stalo? Chytil Veroniku, to se stalo. Ano. Nikdy ji nenajdeme. Cože? To je moje vina. Všechno je moje vina, moje vina. To snad ne, to snad ne. V českém znění Martina Válková. I'm wishing on a